Rozklíčujeme zkratku MSTS. Ten člověk v tom simulátoru sedí v té kabině a může se koukat skutečně kolem. Ukážeme vám, čím lze nahradit obsluhu v restauraci. Jedna takováhle velká, ta nová lokomotiva utáhne 5 vagónů piv. A budete koukat, co způsobí potkan v metru. Dívám se, Juro, to je strašně divný počasí, co? Viděli jste to? Tyjo, to byla rána. Vítejte u dalšího dílu Pozor vlak. Tyjo, Juro, co se mi to stalo s hlasem? Počkej, já to vyzkouším. Raz, dva, tři, no to je legrace. No, je to docela příznačné, protože na úvod prohodíme profesi zaměstnancům ze Správy železniční dopravní cesty. Tak si to užijte a my budeme doufat, že se nám vrátí naše hlasy. Vítejte v Pavlově, konkrétně na hlásce, kterou najdete na trati číslo 120 mezi stanicemi Jeneč a Unhošť. V době naší návštěvy se tu odehrávala velmi zajímavá věc. Správa železniční dopravní cesty tu připravovala pro interní biletin Moje železnice, který vychází v nákladu 7 000 kusů a koluje i mezi příznivci všeho, co souvisí s kolejemi, další díl velmi zajímavého čtení Výměna profesí. V ní si lidé z kanceláří zkouší práci železničních zaměstnanců takzvaně z terénu, což je velmi často, jak sami uvidíte, velmi veselá, ale především poučná akce. Na Správě železniční dopravní cesty máme přes 200 profesí a my jsme se tak zamýšleli, jak bychom docílili toho, aby jednotliví zaměstnanci věděli, co dělají ti ostatní. A proto jsme se v naší redakci Mojí železnice dohodli na tomto projektu, že začneme vybírat jednotlivé profese a začneme mezi sebou prohazovat. Vraťme se ale zpět k Pavlovu. Profese si tentokrát prohodili hradlář hláskař Eva Havelková a podnikový právník Daniel Kevešligéty. Jmenuji se Havelková Eva, pracuji tady krátce 31 let a chci vás zasvětit do své činnosti. Je to na trati Praha-Kladno. Evo, já pracuji na generálním ředitelství Správy železniční dopravní cesty, na odboru právní činností a rád si to tady všecko vyposlechnu. Dobře. Budeme si týkat. Evi, nesmírně rád. Já jsem Eva. Dan. Těší mě. Mě víc. A dost legrace, pojďme pracovat. Pavlov. Vlak 1887 Jínčí Rozmělková. Takže tohle to byla jedna z mých činností, protože tady se vlaky nabízejí a přijímají. Tady to je traťový telefon, tady to je hláskový telefon. Tady na tom traťovém telefonu slyšíš i Jeneč, i Unhošť. Tam si mezi sebou výpravčí vlaky nabízejí. Dostali jsme předhlášku, budeme zavřít závory. To je předhláška, že už vlak vyjel. Evo, ještě bych se prosím tě chtěl zeptat, tady máš nějaký ústrojí, nástroje, k čemu to ještě slouží všechno tohle? Tadyhle je skřínka na kontrolu automatických závor kilometru 22,2 a tady je skříň s řadičem na postavení návěstidel. A dost zaučování, uvidíme, jak to podnikový právník zvládne v praxi. Pavlov? Rozumím. Rozumím, Pavlov. Rozumím, Pavlov. Teď ho ten napíšeme. Napíšeme číslo vlaku a předvídaného odjezdu. Takže je to vlak 9857 939. Jo. Točím a zavírám. Točím a zavírám. Nechytne se mi do toho kravata? Geniální. Je to tam. Jo, mám pracovní úraz. Právník Daniel Kevešligéty si vyzkoušel i to, jak se provozuje drážní doprava v případě výpadku elektřiny s lízátkem, tedy přenosnou denní přivolávací návěstí. Nešlapat na hlavy kolejnic. Základní pravidlo na železnici. Ano, přikračujeme. Kam se vlastně tak postavit nějak? K tomu návěstidlu, aby tě projíždějící vlak viděl. A počká se, až vlak přijede. Hláskař v Pavlově ale udržuje v čistotě i přilehlou čekárnu se sofistikovanou technikou. Uklízíme ji dobrovolně, aby tady lidi měli čisto. Vezmeš si koště, zameteš všude. Jak to funguje? No normálně, vemeš koště a zametáš. Ty doma nezametáš? Rychlejš, tady nemůžeš být celý... Nemůžeš být celý dopoledne. A také teplo je potřeba udržovat. Evo, a že jsem tak smělý, čím pak tady topíte? Čím bychom asi topili? Uhlím. Žádný plyn tady není, elektrika je drahá. Nestačí ti to? Ne, jen zakládám.
Výcvik na hlásce v Pavlově končí a protože je televizní technika mocná, stačí střih, abychom se posunuli do dalšího dne. Dále. Dobré ráno. Ahoj. Ahoj, moc si tady vítám. Děkuju. Je to trošku jiný prostředí, jiný pracoviště. Hezký. Posaď se, no hezký. Kromě výhled je určitě jiný. Tentokrát si je jistý v kramflecích Daniel Kevešligéty, zatímco Eva Havelková jen zírá na hromady papíru posetých paragrafy. Vlastně ten základ u nás je ten, že kontrolujeme po právní stránce, to je takové to gro té práce. Po právní stránce vlastně veškeré veřejné zakázky, které tady vlastně přes nás vlastně procházejí. A tak dále, a tak dále. A šup na poradu. Během cesty Daniel přiznává, že někdy jsou tak horké chvíle, že by byl nejraději na hlásce. Rád bych chodil pro uhlí. Jsou chvilky, kde bych rád chodil pro uhlí. Jo, věřím, to věřím. Takže je mi ctí ti představit moje sličné kolegyně, paní magistra Lucie Sommerová, Eva Havelková, paní magistra Lucie Janebová a magistr Aleš Závorka. Prosím tě, nějak jenom tak nástřelně, my vždycky tady takhle probíráme aktuální dění na našem oddělení. Potřebujeme dopracovat tu informaci pro generálního ředitele, s tím, že ale tady není pan ředitel právního, takže nevím, jakým způsobem to dá dohromady. Prosím tě, mám to odeslat já jeho jménem. Vlastně to slámova včera poslala verzi té zadávačky. Ty velký. Ne, mravence, takže poslala. Takže se na to nějak podívám. A jsme v závěru výměny. Jak ji účastníci hodnotí? Chtěl jsem do toho jít, šel jsem do toho rád a moje očekávání to teda splnilo rozhodně. Výměna se mi líbila. Moc. Do kterých jsem nechtěla jít, ale nelituju toho, že jsem do toho šla. A poslední otázka. Vyměnili byste si profese? Rád. Ne, nedělala. Ani v důchodu ne. Podívejme se na to, co se událo zajímavého ve světě železnice. Prodej českých nádraží je, zdá se, pořádně horké téma. Čeští politici se rozhodli v čele s ministrem dopravy Antonínem Prachařem, že mnohamiliardový převod nádraží Českých drah na správu železniční dopravní cesty nechají posoudit Bruselem. Mají totiž obavy, aby nebyl tento krok označen kritiky za nedovolenou veřejnou podporu. Soukromý dopravce RegioJet oznámil, že za první čtvrtletí tohoto roku přepravil mezi Prahou a Ostravou 475 000 cestujících, tedy o 37% více, než tomu bylo loni. Za nárůstem stojí nákup 45 vagónů od rakouských drah, díky nimž společnost ve špičce zvýšila kapacitu vlaků. Také společnost Leo Express informovala o nárůstu počtu cestujících v prvním kvartálu roku, a to o 30%. Současně se pochlubila tím, že má na kontě už 1 000 000 cestujících. A teď zahraniční zajímavost. Dosud největší pokutu ve své historii v přepočtu 2,3 miliardy korun dostane britská železniční společnost Network Rail od drážního regulátora za zpoždění vlaků. Ten stanovil, že v posledních 5 letech musí na čas přijet minimálně 92,5% všech spojů. Jenže bez zpoždění přijelo jen 89,9% vlaků. Pokuta možná o něco klesne. Britská železniční společnost se totiž hájí extrémně špatným zimním počasím a také neočekávaným prudkým nárůstem počtu cestujících. Nacházíme se v Praze v domě dětí a mládeže na Podbabě, kde je 10. sraz train simulátoru všech příznivců, co do toho něco dělají, či jeho jezdějí. Pro neznalé, Microsoft Train Simulator je počítačová hra, která věrně simuluje jízdu nejrůznějšími hnacími vozidly na železnici na vysoce realistických tratích. I když je hra v základu vybavena zahraničními tratěmi a vozidly, v České republice je řada velmi šikovných lidí, kteří budují naprosto věrné kopie českých vlakových souprav a jednotek a také tratí, které vypadají zcela totožně jako ty reálné. Jaký je smysl této akce? De facto jde o výměnu informací, o pomoc, o představení nových modelů, tratí, všeho možného. To jsi mi poradil moc pěkně, Ondro. Opravdu, to je super.
Já jsem si to, že dělají stejně, ale... Ne. Ježdění po tratích je až ta pověstná třešnička na dortu samozřejmě nádherná. Než ale takové hnací vozidlo vyjede, je zatím moře práce, klidně i rok, 2 a pracuje na něm klidně i 5 lidí. Nejdříve si seženete typový výkres a pak vyrazíte s fotoaparátem řádně zaznamenat podobu vozidla. Nejlépe, pokud má člověk nějakou možnost oficiálně si domluvit někoho, kdo třeba tam pracuje v depu na volném prostranství, aby byl dostatečný odstup, je potřeba nafotit kolmo, všechny možné detaily na podvozku, skříň, v podstatě ze všech úhlů, tak aby bylo možné jakoby to poskládat. A pak se začíná modelovat, což je velmi náročná práce, abyste dostali potřebný tvar vozidla a pak na tuto kostru v uvozovkách nalepili pořízené celkové snímky a také desítky detailů. Model vzniká tak, že se vytvoří samotný prvek, například sedačka. Teď nevypadá úplně tak, jak by měla, proto já si otevřu tady texturu, to je fotografie, která je složená z částí vyfocených věcí. Tady si vyberu ten kus, co chci mapovat. To znamená, že tady mám tu svoji sedačku, která je a která teď je špatně namapovaná. A vyberu si místo, kam chci přesunout na textuře. Pokud možno sladím tak, aby to bylo co nejpřesněji, to znamená včetně madla a všeho. Takhle pomocí posouvání těch polygonů, nebo respektive samotných vertexů, já dosáhnu toho, že ta sedačka skutečně má vzhled, jaký má mít. Vše musí sedět na milimetry přesně. Nejsložitější je prý kabina strojvedoucího. Jsou kompletně ve 3D, to znamená, ten člověk v tom simulátoru sedí v té kabině a může se koukat skutečně kolem, na všechny prvky si může šáhnout myší a může si ovládat. Tak jak se vyvíjí ten simulátor, tak samozřejmě ty možnosti jsou lepší a lepší. Na druhou stranu pro ty tvůrce je to těžší a těžší. Aby byla iluze jízdy vlakem dokonalá, svou roli hraje i zvuk. To opět obstarává několik lidí, kteří loví co nejkvalitnější vzorky. A nahrávam si jednotlivé sekvencie výkonu. Lokomotíva dieselová má niekoľko stupňov výkonu, tak si nahrám voľnobeh, nahrám si nábeh z prvého stupňa na druhý, proste nábeh výkonu a potom pokles toho výkonu na jednotlivé stupne. Potom k tomu musím prišiť v definičných súboroch. Musím si získať škrípanie brzd, musím si nahrať do toho zvuky kompresorov. Tá lokomotíva, keď brzdí, vypustí vzduch, musí ho zase natlakovať. A toto všetko zošiť dokopy, no je to velmi zajímavá, ale zdlhavá práce. A komplikovanější o to, že tvůrci zhánějí i takzvané vzruchové zvuky. Štěkanie psa, čvirikanie vtákov, brkotanie vrtolového lietadla, športové letisko. Totižto ono je to model nielen železnice, ale model krajiny. Na krajinu je velkým odborníkem například tento muž Zbyněk Šemora, který ale na setkání příznivců train simulátoru nevozí rozměrné počítačové vybavení. Abychom viděli, jak se staví tratě a modeluje krajina, museli jsme se za panem Šemorou vydat do Hustopečí u Brna. V generátoru světa se prodlouží oblast o nezáživnou zelenou plochu a jdeme stavět. Takže dáme tam kolejový díl, dvoukolejný, 2 kilometry. Takže teď musíme, aby se nám trošku tady, teď to zarovnáme pod tou kolejí, ten terén. Tady jsme si trošku zasypali, jsme si silnici, ale to nevadí, to se potom spraví, to jsou detaily. Jo. Vše se musí porovnávat s leteckými mapami i s pořízeným videem při jízdě vlaku a vše musí sedět, aby byla simulace jízd dokonalá. Jak dlouho se tedy staví kilometr tratě? No mně to připadá někdy, že jako kilometr, že trvá stejně dlouho jako v reálu. Ono to totiž není jen o krajině a kolejích, ale také o železničních 3D objektech. Nesmí například chybět plně funkční návěstidla. Jejich tvůrce si je musí přijet obhlédnout do reálného prostředí, vytvoří jejich model a napíše ovládací skript. Jakkoliv to zní jednoduše, občas se člověk prý pořádně zapotí. Skupinové návěstidla a indikátory odjezdu z koleje. To je problém. To jsou takový, tam to bylo přemýšlet, jak to udělat, protože textově to nejde, musel se udělat zvlášť model a zvlášť k tomu skript, aby to fungovalo tak, jak má. Všechny 3D modely pak modeláři zasílají tvůrci tratě, například panu Šemorovi, který je z preciznosti sobě vlastní, zasazuje do simulátoru už 11 let. Za tu dobu vybudoval přes 1800 km tratí. Mám nový model od modeláře Motoráka, vymodeloval nádraží Dolní Lipce. Takže nyní ho osadíme do simulátoru. Zatím od vlka ho takhle dáme. Tak. Zatím máme na křivu a teď musíme zarovnat, aby to bylo přesně rovnoběžně s kolejema. Tady bude nutný trošku tu silnici tady posunout a tady se ještě přeměřit ten šturc, jestli to je, nevím, jestli já ho nemám moc krátkej nebo
On to má tady u jazyku. Vidíte to moře práce? Pokud také vlastníte Train Simulator, alespoň už víte, co všechno je potřeba udělat, než člověk virtuálně nastoupí do svého oblíbeného hnacího vozidla, aby ukojil tu nutkavou touhu být na chvíli strojvedoucím se vším, co k tomu patří. Přiznejme si, tady něco nesedí. Restaurace narvaná k prasknutí, protkaná kolejemi rozchodu 45 mm, po níž se prohání železniční soupravy v měřítku 1:22,5, vozící drobné občerstvení. Něco podobného najdete v Evropě pouze v Brně, Ostravě a Praze, kde jsme natočili tuto reportáž. Jde totiž o ryze český nápad. Je to obsluha modelovou železnicí, kde se host posadí ke stolu a studené nápoje, včetně limonád, šejků pro děti, prostě jsou dováženy modelovou železnicí. Kromě toho, že jde o český nápad, má i hezký český název – Výtopna. Mladší ročníky teď asi budou jen těžko pátrat v paměti, k čemu byla Výtopna dobrá. Dneska už si málo kdo uvědomuje, že parní lokomotiva potřebovala 12 až 15 hodin na přípravu k jízdě. Jo, ty lokomotivy, když byly takzvaně studené, neroztopené, tak opravdu 12-15 hodin stály ve výtopně, kde se startovaly takzvaně, nahřívaly, rozpalovaly a teprve potom vyrážely na trasu. Takže proto Výtopná, že teda jako jsme takovýto jakoby depo pro ty mašinky. Ta pražská má 440 metrů kolejí se 3 mosty a 2 tunely, po nich se může prohánět až 15 vlakových souprav najednou o maximální rychlosti až 20 km za hodinu. Máme mašinky všech možných typů, od historických, jako máme ku příkladu vidění tady, až po ultramoderní. Potkat tu můžete například tuto nádhernou motorovou lokomotivu V200 033 Deutsche Bundesbahn. Ve Výtopně má přezdívku Barča. A nebo tu narazíte na Adélku, tedy parní lokomotivu 992 41. Je tu ale i Pepík, Blanka, Bořek a tak dále a tak dále. Jedna takováhle velká, ta nová lokomotiva utáhne 5 vagónů piv. Aby vlaky dorazily kam mají, o to se starají barmani za pomocí 2 dotykových obrazovek, které jim zobrazují všechny potřebné informace o provozu na malém a velkém železničním okruhu. Na každém stole je takzvaně elektronická značka. Lokomotiva dojede na tuto značku, zde počká 20 vteřin a odjede. Což mimochodem například u turistů vyvolává potom jako výtečné zděšení, když fotí, natáčí a najednou vidí po 20 vteřinách, jak mašinka z nápojí odjíždí prostě a v tu chvilku začíná ta správná panika. Zkrátka jde o hru z hosty restaurace, která vyvolává řadu veselých situací. Samozřejmě, že se jim pak k jejich velké radosti občerstvení vrátí. Nejvíc se mi líbí vláčky a jak to rozváží to pití. Úžasná atmosféra a nadšení z mašinek. Мы приехали из России. У нас есть друзья в России, которые очень любят ваши рестораны. Мы только что вот с маленьким мальчиком прошли 3 километра через всю Прагу, чтобы к вам попасть. I ni v čem nerozčarovались, nám se очень nравится. Jak sami vidíte, Výtopna je hodně populární i mezi zahraničními návštěvníky Prahy a tak není divu, že se blíží doba, kdy se tento český nápad, který je mimochodem velmi dobře právně chráněn, objeví v zahraničí. Pak bychom místo Výtopna mohli v Polsku, Německu, USA, Rusku anebo Číně slyšet tyto názvy. Parowozownia, Ringlokschuppen, Roundhouse, Roundhouse, Wierny Depot, 扇形车库，扇形车库。Dnes máme v rubrice 2+30 generálního ředitele Správy železniční dopravní cesty Jiřího Koláře. Co ho těší a co ho trápí na železnici? Pojďme se ho zeptat a začneme samozřejmě tím pozitivním. Na české železnici mě těší, že opravdu se začíná stavět a že po vyčerpání evropských dotací budeme mít kvalitní infrastrukturu. A co vás naopak štve? Štve mě, že už to nebylo dřív. A na závěr je tu přesně 30 sekund pro Jiřího Koláře.
co vzkáže nám cestujícím. Já chci věřit, že opravdu pokud cestující budou trpěliví, tak budou do několika let jezdit po kvalitní infrastruktuře. Věřím tomu, že se podaří dotransformovat Českou železnici a že staniční budovy, respektive nádraží, skončí na SŽDC a my budeme moct využít daleko více peněz, než do toho dávali ČDAS, včetně vlastně evropských peněz. To znamená, že opravdu ta OPD 2 by mohla být na těch nádražích velmi znát. Blížíme se k závěru a tak je tu zarážka. Tentokrát míříme do vlaku newyorského metra. Jeden z cestujících natočil, jakou paniku dokáže způsobit zatoulený potkan. Za 3 týdny video na YouTube nazbíralo téměř 2 miliony zhlédnutí. Možná i proto, a dobře si to poslechněte, že nejvíce ve vlaku piští chlapy. Síla. To tedy, ale pojďme vyhlásit vítěze minulé soutěže o USBčka měřícího vozu ETCS a ptali jsme se na to, kolik railjetů bude jezdit po českých kolejích od prosince tohoto roku. A správná odpověď zněla 7. Přišlo celkem 784 správných odpovědí a Lucie vylosovala 5 vítězů. A vyhrává Pavel Zimek z Přerova, Zdeněk Kozel z Příbramy, Luboš Bató z Komárna, Edita Fialová ze Žďáru nad Sázavou a Mikuláš Beskyt z Košic. Všem vylosovaným gratulujeme, to je pro dnešek vše a... Na viděnou. Raz, dva, tři, slyšíš mě? Takže, jedem, jo, řekněte klapku, já jedu. Dobrý den, jmenuji se Havelková Eva. Podívejme se na to, co se událo zajímavého ve světě. Abychom viděli, jak se staví tratě. Abychom viděli, jak se staví tratě a modeluje krajina, museli jsme se za panem Šemorou vydat do Hustopečí u Brna. Panu Sokolovu už je horko a nenatáčí. Co mám říkat já, chudák? Tak.